A já tedy představím ty, kteří a které budou diskutovat, jak už jsem říkala, je to Torres Gorges, dále potom to bude Julie Koubová a Viktor Hojman. A já bych vás všechny tři prosím požádala, abyste na úvod v nějakých několika málo minutách v podstatě reagovali na to, co tady od rána slyšíme, co tady zaznívalo. Mluvili jsme hodně o legislativním procesu, mluvili jsme hodně o souvislostech medicínských a já vás teď prosím, abyste nějakým způsobem na to reagovali a tu situaci okomentovali. Já tady vidím, disk nebyl správně disonant, což prostě nebyl správně. Teď já jsem, nevím, co mám říct, nebo jak začít o sobě. Jsem oficiálně Španěl, se jmenuji. Řekněme, v tranzici jsem asi rok a půl. Na hormonální léčbě jsem 119 dní, myslím, je to dneska. A jsem šťastná. O moc víc než předtím. A i když jsem byla třeba jakoby hodně takový prototyp muže, protože jsem, já nevím, mám třeba taktický výcvik se zbraněmi, třeba žila jsem peníze, byla jsem fakt, jako měla jsem 100 kg asi ještě před tím rokem a něco. Já jsem spoustu žen, byla jsem fakt jakoby takový prototyp muže. Tak, na tom asi ještě hodně musím zapracovat, že? Jakoby ještě vám můžu říct, že takový ten normální hlas, jakoby Jakuba je asi jakoby takhle, ale to jsem jakoby docela potlačila, aspoň trošičku malinko. A je to fajn a co bych tak řekla, no, já třeba nevnímám nějak, že by něco bylo extra špatně nebo tak. Viděla jsem nějaký dokument, kde se nějak řešilo, že člověk jako díky tranzici musí nějak, řekněme, hodně toho oblítat. Já mám pocit, že když vyřizujete stavební povolení, tak toho musíte oblítat víc. Takže tomu bych asi měl jenom tohle. Co mě nejvíc šokovalo, tak byl Relife test, který si myslím, že je hodně, jakoby, pro mě byl prasárna, protože mám celé hrybu, protože prostě byl strašně těžký a mě třeba moje psycholožka řekla na prvním sezení, když jsem tam přišla jako Jakub, tak mi řekla, co vy tady jako děláte, vy o sobě nemluvíte v ženském rodě, vy tady máte na sobě mužský hadry a vy vlastně tady nemáte co dělat, já tady s vámi vlastně nemám co. A vlastně mě jakoby svým způsobem donutila určitým způsobem ze dne na den o sobě začít mluvit jakoby v ženském rodě a takhle. A když si představíte z jakoby 1,90 m, 100 kg kluka s takovou, bych řekla, dobrou postavou, fakt jako hezkýho, a najednou o sobě jakoby řekne prostě na popud svého psychiatra, tak já jsem teďka Tereza, vy mě všichni akceptujte, tak vám to způsobí dost jakoby problémů. Nebo problémů, přišla jsem úplně o všechny, bych řekla, takhle známý kamarády a takhle jsem zůstala fakt úplně sama a vlastně všichni lidi teďka, co mám okolo sebe, jich pár, tak mám až jakoby jako Tereza. Všichni ti lidi z toho milují života opravdu jsou prostě pryč a nepoprali to. Ale na jednu stranu se jim možná jenom znedivím, kde pro ně to muselo být taky dost těžký, to pobrat. Takže to k tomu. Moje sexuoložka, ta mi zase řekla, co tady dělám já, prototyp muže. A vlastně jakoby celý jsem měla pocit, že musím někomu jakoby dokazovat to, co cítím. Což je docela, jakoby máte takový pocit, jakoby jste přišli k doktorovi, a teďka vás bolel třeba zub nebo takhle, nebo vás něco bolelo a museli jste mu prostě dokázat, že vás to bolí na to, aby vám dal třeba prášky proti bolestem. Jakoby takhle to nějak jakoby přirovnal. Takže mě nechali trápit se asi rok v tom real life testu, ale to už jsem jako na ní fakt potom hodně tlačila a řekla jsem mi, jako, že už jako prostě, pokud to neudělá, takže přejdu k Hance Fivkovi, protože prostě jsem nějak už byla rozhodnutá, že třeba já jsem z Opavy pocházím a chodím do Ostravy a v té Ostravě prostě ta doktorka asi nebude úplně, já bych to řekla jednoduše, já si myslím, že člověk v tranzici musí najít doktora, který ho to baví určitým způsobem a to je strašně důležitý, protože nemůžete jít jen tak nějakému sexuologovi a takhle, protože oni prostě spíš mají strach, že se stane to, že je třeba potom zažalujete, že je to třeba z rozmaru, že tam třeba přijdete a já docela chápu, když tam přijde fakt krásný kluk, prostě sportovní postavou a takhle a najednou řekne, že je žena, že jako ten doktor třeba tomu nemusí úplně jako jo, nebo takhle, ale zase třeba pokud už tam pak jako po půl roce už člověk chodí úplně, fakt jako vystupuje jako žena, všechno říká, že je šťastný a takhle, jenom že ho prostě drtí to, že už je úplně sám a vlastně nemá už nikoho kolem sebe, tak samozřejmě. Samozřejmě tohle je prostě asi těžká situace pro každýho, protože
protože nemít na světě jakoby lidi, se kterými můžete sdílet různé své věci ze života a takhle, tak je asi možná to nejtěžší, co nás může potkat, jo, být sám, samota je. Víš, já jsem byla třeba samotář, jako takhle, jako Jakub, no. Co bych si k tomu řekla? No, všeobecně bych řekla teda, že nejvíc verbálního násilí jsem zažila já třeba ve zdravotním jakoby nějakém sektoru nebo jakoby ve zdravotnictví. Že prostě jsem třeba přišla se svojí gynekoložkou, která měla napsat Androkur, myslím tehdy, a ona, já jí říkám, co třeba jako říkám vůbec na hormony a takhle, jaký to má vliv na tělo, a ona mi tehdy řekla, no comment. A já říkám, prosím, a ona, že se k tomu nebude vyjadřovat. A tohle vám říká prostě doktor, se kterými přijdete vlastně a všichni víme, co je Androkur, co to způsobí, co to dělá, co jsou hormony. A je to úplně šílený tenhle přístup prostě těch doktorů a proto jsem si uvědomila a proto jsem začala točit i takový videa prostě o té své proměně a takhle, že je fakt důležitý najít prostě člověka, který ho to baví. Vyloženě ho to musí určitým způsobem bavit, naplňovat a takhle. A já si prostě myslím, že v České republice jakoby je asi, jakoby paní doktorka Hanka Fivková opravdu prokázala tím vším tady za tu celou dobu, že jí to opravdu nějakým způsobem baví, naplňuje a věnuje se tím lidem a dělá to naplno. A prostě i potom mě pozvala na nějaké sezení, i když já jakoby vůbec v ní nejsem, nebo takhle já mám prostě svoji doktorku. A bylo to super, no. A tak prostě se snažím jakoby těm lidem ty podobné situace teďka skrz ty videa a nějaký svůj jakoby reálný příběh sdělit jakoby to, že je opravdu důležitý prostě řešit jakoby ty doktory. Já myslím, že tady v České republice je to docela v pohodě takhle, ale člověk se nesmí bát. Takže já jsem třeba řekla potom svý sexoložce jsem řekla, že už ty gynekoložce nepůjdu. Jako vůbec, řekl se jako k takovému doktorovi já už prostě nejdu. Ať to udělám. Takže jsem si sehnala svého gynekologa úplně někde v Opavě. Paní doktorka Hana Fivková mu doporučila prostě dávkování léků, protože třeba Estrimax, který já beru 2 mg, jakoby mám brát 2x denně, ale při balovým letáku je napsaný, že můžete brát jenom jeden. Takže on, ten doktor vám nemůže napsat 2 na den, protože tím poruší jakoby vlastně příbalový leták. A kdyby se vám stalo cokoliv, embolka nebo takhle, tak on je prostě, víte kde. Jo, takže prostě je to vlastně takový, že jakoby, když chcete postupovat nějakou transici a hormonální léčbu, tak vlastně vám lékař musí napsat něco, čím porušuje jakoby zákon. A to už mi třeba přijde dost, jakoby, dost zajímavý. I to, že vlastně tady nejsou žádný jakoby léky přímo pro nás, nebo takhle, jakoby, že to není na to nachystaný. Jako, a myslím si, že už nás jako je docela dost poměrně a bude čím dál víc, protože společnost se stává otevřenější a lidé se přestávají tolik bát. A tím pádem prostě nás bude přibývat, protože já si myslím, že je na tom nic špatného, prostě se nějakým způsobem najít. A myslím, že aspoň my, co jsme tady, jsme pochopili, že nejsou jenom dvě pohlaví, nebo nějakým způsobem takhle, že prostě ta duše je taková všestranná. A bych asi já zaskycám, co jsem mluvil. Díky moc, Toris. Já předám slovo Julii, kterou rovněž požádám o to, jestli by se s námi podělala o svoji osobní zkušenost, případně třeba nějak kriticky nebo nekriticky zhodnotila ten proces, kterým prošla, prochází. Dobré odpoledne, já děkuji za pozvání. Moje zkušenost nakonec nebyla úplně špatná s tou proměnou tady v Čechách. I když to bylo asi spíš navzdory tomu systému, že by systém nějak mi pomáhal v tom. Já jsem od začátku ke všem těm krokům nutným přistupovala jako k něčemu, co musím překonat, kdo není, tam není jako by mi pomohl, ale spíš kdo by mě jako od toho odradil. Protože mám pocit, že vůbec ten přístup je pořád snaha ochránit ty cis lidi a případně ty cis schizofreniky. A nebo společnost obecně před divnýma lidma. A to za cenu utrpení těch trans lidí. Protože i když teda, co jsem teďka slyšela tady kolegyni, tak může to být daleko hůř, než co jsem zažila já. Ale i tak, když jsem se objednala k sexuologovi, tak a řekla jsem opravdu, že jsem tehdy neplánovala operaci, že jsem chtěla jenom hormonální změny, a tak jsem se dozvěděla, že mi není pomoc, že prostě jako sorry, nastav. A teda já jsem asi docela asertivní, tak nakonec jsem se dostala to obě, dostala jsem to doporučení psychologovi, dostala jsem doporučení na endokrinologii, přestože jsem teda nezapadala do toho rámce to pravý transženy, která může po operaci. A pak jsem teda čekala další 3 měsíce, což jako samo o sobě, já chápu, že ten socialismus takhle funguje,
ale bylo to docela utrpení chodit okolo zrcadla a chtít brečet nebo skočit z okna po každý. Ale došla jsem teda k nám psychologické vyšetření, kde byl nějaký slizký 60-letý arrogantní pan doktor, kterým jsem musela dokázat, že jsem teda dotčena, což byla asi ta nejvíce ponižující věc, kterou jsem kdy zažila. A naštěstí jsem teda řekla všechno správně, vyplnila jsem správně psychotest, abych tam neměla nekonzistentní odpovědi, aby si nemysleli, že lžu, vyplnila jsem IQ test, takže jako nejsem úplně mešuge. Nakreslila jsem panáčka a paninku, takže jako asi podle toho něco se dá poznat. A nic jsem teda nedělala, jsem žádnou chybu, na rozdíl od jiných lidí, kteří třeba tu chybu udělali, řekli něco popravdě, co tomu člověku, tomu psychologovi nezapadalo do jeho představy, jak mají ženy a může vypadat. A neztratila jsem dalšího třeba půl roku čekáním a trpěním na testosteronu a vůbec jako opakováním tady téhle různé zkušenosti u někoho jiného. A to bylo zase pak další 3 měsíce, pak teda po nějakých 9 měsících od začátku jsem konečně dostala ten předpis na ty hormony, což už tady taky bylo zmíněný, že je určitě je tady taková asi neznalost ze strany těch endokrinologů, že neznají, když srovnám třeba ty dávky, které se dávají těch hormonů tady v Čechách a jinde na světě, tak to se liší třeba o 2 řády v těch dávkách toho estrogenu. A jako samozřejmě ty rizika jsou nespochybnitelné, ale jako ty lékaři vám vůbec nedají na výběr, prostě pokud nějakým způsobem nejste spokojený, tak se s nima nedá diskutovat, oni mají ten jeden svůj způsob, který považují za správný, a pokud se vám to nelíbí, tak jako musíte si hledat novýho doktora, což taky není úplně příjemný. Tady existuje takováhle preskripce toho, jako co smíte dělat se svým tělem. A samozřejmě tím, jak jsem nechtěla tu operaci ze začátku, pak jsem na ní změnila názor, ale původně jsem teda musela akceptovat fakt, že když nepůjdu na operaci, tak nebudu mít nikdy správnou občanku, bude to znamenat, že když mě někdo skočí pod auto, tak si budu sednout do mužského vězení, což by bylo velmi příjemný. Možná jako masturbační fantazie, ale ve skutečnosti bych to asi nikomu nepřála. A pak jsem teda naštěstí změnila názor, tak jsem měla možnost jít na operaci tady, nebo jsem mohla, naštěstí jsem si mohla dovolit operaci v Thajsku, takže jsem se vyhnula nic dělat, protože to prostě stojí peníze, že jo. Ale asi ta nejhorší část je opravdu to čekání, že čekáte na všechny tyhle vyšetření a když už přijdete k tomu sexuologovi a jste rozhodnutí, tak čekáte a čekáte a čekáte a třeba v případě nás žen je to každý ten měsíc, každý ten týden navíc na tom testosteronu jako se na nás podepisuje dost nevratně. Takže ano, na jednu stranu jako je hezký, že se chránějí lidi před nějakým nezvratným rozhodnutím, což teda v případě těch hormonů minimálně prvních pár měsíců úplně nezvratný asi není. Ale je potřeba taky brát v potaz, že těm ty lidi trpí, že ty lidi každý ten měsíc, co jim ty lékaři nechávají čekat, tak tím jim ubližují. Ta podmínka té sterilizace, protože já jsem teďka už dva roky žiju jako žena a vlastně pořád nemám správný doklad. Teďka jsem začínala v nový práci. Musela jsem tam ukazovat doklady, že jo, teďka jsem čekala, všimnou si toho, jako budou to nějak reflektovat, nebo pak teda jsem ještě teda řekla svoje dočasné jméno, který jsem naštěstí dostala posudek, že Julie je mužské jméno, protože v 40. letech v Americe takový muži existovali zřejmě, ale příjmení mám teda v neutrální formě. A teďka na tom jsem jeden dokument podepsala Koubu, druhý jsem podepsala Koubová. A ta paní si toho všimla, tak se ptala, který je to pravý. A já jsem teďka zpanikařila, že budu se muset vyautovat. Tak říkám, Koubová je správně, ale bude to platit až za 3 měsíce. Takže Koubu jako je jméno za svobodná. Budu se vdávat. A tak to jsem se vybrusila hezky díky ní, ale
Je to pořád, že jo? Je to takhle po dva roky, s každou chvíli někde se musíte takhle vyautovat a přitom k tomu není žádný důvod, jako pokud by stačila ta diagnóza, ať už endokrinologická nebo od toho sexuologa, tak jako není důvod, proč by ty lidi neměli mít správný písmenkovky občance hned od začátku a proč nás nutit, aby jsme si měnili jméno dvakrát, že obíhat všechny úřady, všechno ty auto, policajty, banku, prostě to je strašného papírování a dělat to dvakrát za dva roky není úplně zábava ke všemu tomu, čím procházíme. Takže to jsou z mojí strany asi tak ty největší problémy, které mám s tím naším systémem tady. Děkuji moc, Julii, za tady tohle shrnutí svých zkušeností. A prosím teď Viktora Hojmana, aby udělal to též. Dobré odpoledne. Já bych chtěl předeslat, že já tady vlastně nejsem teďka hlas žádné organizace, v podstatě, že fakt jako tady teďka v tomhle panelu vystupuji jako Viktor Hojman a mluvím o své vlastní zkušenosti s tím celým procesem, který tady popisovali slečny přede mnou taky. A chtěl bych říct, že to, co se nám teďka tady jako tak trošku neplánovaně podařilo, to, že vlastně pan Procházka nám předskakoval takovým způsobem teoretickým a my jsme teďka jako navázali jako hlas komunity, je celkem, myslím si, že takový povedený jako kontrast, protože to celkem dobře ilustruje to, co já jsem zažíval i v podstatě na počátku toho celého procesu, kdy jsem vlastně jako si nějakým způsobem vědomil svou identitu a zjistil jsem, že vlastně, abych tu svou identitu dokázal dál nějakým způsobem prožívat tak, jak bych chtěl a dostat se do nějakého bodu, do kterého bych chtěl, tak budu muset projít určitým procesem, který mně přišel takový jako zvláštní, byl jsem od něj celkem jako odpoután, najednou jsem viděl, že prostě budu muset se potýkat s nějakýma diagnózama, s nějakýma kategorizacema, s nějakýma cizíma slovama, takže to, jak vlastně pan Procházka tady nejdřív mluvil a říkal spoustu takových jako teoretických věcí a pak přišla Torres a začala mluvit jako opravdu ten člověk, který tyhle věci prostě prožívá, tak to tež se nějak ve mně tak nějak jako bylo, že vlastně mi bylo jasný, že najednou v podstatě ty moje vnitřní prožitky jsou nějakým způsobem jakoby patologizovaný, viděný jakoby tak nějak jako, dejme tomu, nemoc, diagnóza, kterou já musím získat pro to, abych nadále mohl se nějakým způsobem já rozvinout anebo vlastně fungovat tak, jak bych chtěl v rámci té své genderové identity. A jak říkala Torres vlastně, že prostě jako abych získal tak to jako stavební povolení na to, co bych chtěl jako dál dělat, tak musím vlastně se konformovat do nějakého procesu a budu muset vlastně stát se nějakým jakoby objektem, o kterým prostě ostatní tak nějak mluví a nakonec teda získat nějaký papír na tu diagnózu F64. A měl jsem teda pocit, jako by se mě to osobně úplně netýkalo. Jak kdyby o mě někdo jako tak jako mluvil prostě, jak pan Procházka tady, a teď jsem vlastně poslouchal pana Procházku a říkal jsem si, jo, to je vlastně jako moje situace, kterou on popisuje, já vždycky tak nějak úplně vypadnu a přestanu to sledovat. A tak jsem chtěl říct, že vlastně my zpočátku, já jsem si tohle hodně intenzivně uvědomoval, že jsem dostal potom ten papír, měl jsem tam to F64 a vlastně jsem si říkal, že jako co to vlastně je, to mám papír na to, že jako se prožívám tak, jak se prožívám a že budu moct, dejme tomu, jako fungovat někdy v budoucnu v roli, budu mít občance to, co vlastně tam chci mít a tak dál. A mám pocit, že vlastně my jako nějakým způsobem přistupujeme k tomu, že vlastně tuhle hru tak nějak jako hrajeme, že vlastně je to určitý návod, který my jako zjistíme na začátku, že máme prostě podle něj fungovat dál a že prostě jako hrajeme každý individuálně to máme. Podle toho, jako s kým se setkáme, že jo, to je nějaká zkušenost jako poměrně negativní z počátku. Já musím říct, že já jsem měl velice dobrou zkušenost a mám se svou paní doktorkou, která mě vlastně tady tím procesem nebo ten návod prostě mě jako hodně tak nějak jako, že otevřela, tak nějak mě způsobila podle toho, jak já jsem se cítil. Byla velice jako, ten její přístup musím ocenit, paní doktorka Entnerová z Olomouce,
a ten proces, kterým já jsem procházel, byl jakoby poměrně dlouhý, protože já jsem si nebyl jistý, já jsem byl v podobné situaci jako Julie, když přišla, že jsem jí věděl, že nějaké operativní zákroky se mě zpočátku jakoby netýkají a paní doktorka mi dala tu možnost opravdu tu identitu prožívat tak a prostě nastavila tu péči, kterou mi věnovala takovým způsobem, že jsem si mohl jako tak nějak individuálně krok za krokem prostě jít tím procesem dál, což trvalo jako teďka řadu let. Takže musím říct, že jakoby, jakmile jsem přistoupil na to, že budu hrát tu hru, jo, že prostě pojedu podle toho návodu a budu se snažit získat to povolení stavební, tak jsem musím říct, že prostě ta sexologická péče, která mi byla věnována paní doktorky, a ten její přístup byl skvělý, a kdyby prostě jako by nebyl takový, tak si myslím, že já tady teďka s váma nesedím, protože kdyby prostě by přišel nějaký paní doktorce, panu doktorovi, který by řekl, tak ale prostě jo, co chcete všechno, tohle, a já bych řekl, no tak polovině si nejsem jistý, tak bych, jo, pokud bych měl podepsat zpočátku, jakoby říct, ano, beru celý ten balíček, tak bych jako možná poděkoval, paníček bych odložil a prostě nevím, jak by to se mnou dál bylo, a takže jsem velice vděčen a musím teda říct, že co se týče jakoby tady téhle péče, to musím jenom pochválit, ale potom jsem samozřejmě dál šel jako tím procesem té diagnózy a tak dál, klinické diagnózy, a tam už jsem věděl podle toho návodu, že jako mám povídat takovým způsobem nebo jiným způsobem, abych prostě prokázal to, že můžu jako stavět tu podle toho povolení, že bych to povolení získal, můžu dál fungovat a prostě vybírat si tu cestu dál podle svého v komunikaci s paní doktorkou. Ale potom samozřejmě já jsem teďka v situaci, kdy prostě jsem prošel změnou jména, tudíž já teďka mám v podstatě neutrální jméno, podařilo se mi zase jako nějakým individuálním krokem mít svoje příjmení zapsané v mužském rodě, v mužském tvaru, za což jsem taky velice vděčný, ale není to jako taky standard, je to o tom, že prostě člověk musí individuálně, záleží na tom, na jakou matrikářku narazí a tak dále, že prostě ten proces tady, to je fakt taková hra, no, že jedete, sice máte jako ten herní plán, ale taky záleží, jaký máte štěstí, co vám padne prostě na té kostce za číslo, koho, kdo vás zastaví a kdo prostě, jak můžete potom jít dál na tom herním plánu. Takže já mám pořád jakoby ve všech dokladech prostě svůj gender marker původní a hodně často cestuju, takže je to taky takový adrenalin, že když je člověk jako někde na letišti, třeba že jo, nevím, v Tajsku jsem byl naposledy při pasové kontrole, tak jsem se potil, jako kdybych měl někde prostě po kapsách kila kokainu, ale opravdu bylo to takový nepříjemný, jsem nevěděl, jako co bude, protože jsem neměl jsem potvrzení od paní doktorky, že prostě u mě probíhá tato změna, protože jsem si říkal, tak jsem to nějak ignoroval, neměl jsem to sebou, tak jsem si říkal, jako kdyby tam byl nějaký problém, a že jediný, co se stalo, že ti celní úředníci se tak jako trošku jako na sebe zamrkali, ukázali na mě, já jsem se tvářil, že vůbec nevím, o co jde, a prošel jsem dál, takže jako, ale ty momenty jsou poměrně nepříjemné a dějí se velice často, příklad předevčírem jsem byl na nějakých odběrech krve a prostě dával jsem tam svou kartičku a je tam samozřejmě to rodné číslo, podle kterého, kdy oni opisují, podle kterého tam samozřejmě jako ta, to je jako indikátor toho, že vlastně tam ten nesouhlad toho těch dokladů a toho zevnějšku je. Tudíž prostě ty situace jsou jako, přicházejí téměř dnes a denně. Opravdu se vyskytují velice často, není to, že by člověk jednou za půl roku musel takhle jako kamantovat někde v situaci, ale prostě děje se to poměrně často, takže to bych řekl, že já jsem v téhle situaci a nevím, jak dlouho v ní budu, protože opravdu tu operativní změnu neplánuju a prostě ten můj zevnějšek se jako poměrně rapidně mění, takže jako prostě se budu nadále prokazovat doklady a budu čekat, jako co mě čeká zase za dobrodružství příště, no, tak já bych tomu jenom tady tohle zatím dodal na úvod. Tak moc děkuju vám všem třem. Torres, Julie,
Viktorovi, že s námi sdíleli své osobní zkušenosti a tenhle ten panel byl vlastně primárně zamýšlen tak, aby hlas komunity měl možnost co nejvíce zaznít. A já tudíž vyzvu jednak panelistky a panelistů, zda ještě chtějí nějak reagovat nebo něco dodat, ale pošlu taky mikrofon do publika a budu moc ráda, pokud se do té diskuze, kterou tady teď povedeme nějakých 20-25 minut, taky zapojíte. Mě vlastně napadá ta úplně nejdůležitější otázka, která z toho asi vyplývá, co jsou ty žádoucí změny, které by měly nastat pro to, aby se trans osoby cítily lépe. Mohla bych ještě reagovat na to, co to je aktuální. Slyšíme se, já třeba jsem si všimla, že spoustu těch lidí hodně trápí přesně tady to, že třeba nemají něco v občance nebo takhle. A já jsem nějak, já nevím, jestli tady je to nějaký, jako jsem v tomhle jiná, ale mě to třeba úplně jedno. Já si nemyslím vůbec, že celou změnu jsem udělala, protože já byla šťastná. Tvoje jediný cíl mý cesty je být šťastná v životě. A nemyslím si, že štěstí znamená to, že budu mít v občance napsaný něco, jako že jsem žena. To mě šťastnou neudělá, rozhodně. Druhá věc je, že občanku nenosím na čele, aby jí to užívám velmi málo. A vlastně já třeba vůbec tady tohle v celý, jakoby, řekněme, tranzici nevnímám jako nějaký problém. Mě to nikdy prostě nevadilo. Já jsem fakt od doby, co jsem jako můžu vystupovat tak, jak se cítím, jak jsem šťastná, to mě úplně fakt jedno, co mám občance. Jako, a spíš, jak se říká, je to spíš dobrodružství, že to jako, já to beru všechno jako ze srandy, prostě třeba policajti, jako by všichni to, a policajti jsou úplně v pohodě, když se mě vždycky zeptají, a jak to, že nemáte ještě změnu v občance a tak, já říkám, no, když mám pindíka, tak to prostě nejde. Český snad. A je to spíš jako všechno se to snažím jakoby fornout do té role, jakoby prostě trošku to jakoby zesměšný. Protože fakt si nemyslím, že nám pomůže ke svému štěstí to, že budeme nad něčím brečet. To ne. Malý dítě, když spadne na zem, tak mu taky neřeknete, nebo doufám, že už na to teda maminky přišli, že mu neřeknou, o můj bože, co se ti to stalo, babáku, pojď za mnou, ty tak pláčeš, ale prostě zasmějete se a to dítě dělá co, začne se smát taky, že? Víte, co tím chci říct? Že prostě, jako je to o tom směrování ty pozornosti a když ji prostě budeme směrovat všemu tomu, co se nám na tom ještě nelíbí a co je to, no tak prostě jakoby budeme potom žít celý život v tom, že prostě jsme nešťastní. Ale já jsem šťastná a ono, ti lidi kolem nás stejně budou brát tak, jak vyzařuje. Takže já vůbec nepochybuju, že by o tobě si někdo myslel, že jsi žena, chápeš? Stejně jak nepochybuju o tobě, že by si někdo myslel, že jsi muž, když je potká venku. A myslím, že tohle je důvod k tomu, abyste byli šťastní, protože tohle jste celý život chtěli. Jestli bych mohla, tak to nemá nic společného se štěstím. To jako je otázka, abych nemusela tuhle věc s lidem, nebo mě to je jedno, ale kdybych mě to trápilo, tak jako na tím nalezu do televize a nebudu vykládat tady o něčem. Ale spousta lidí chce být, nechce o tom mluvit nikde. A ten stát je takhle nutí se outovat pořád. A jako, já jsem to teda ze začátku taky brala, takhle jako haha, to je legrace, jako jak na to lidi reagují, a když mě zastaví policajti na ulici, tak jako, že jakoby se divějí a jako je to legrace, ale po nějaké době to začne být únavný a já to nechci pořád řešit do kolečka. Takže jako, ano, pro mě jako taky moje štěstí neleží na nějakém písmenku v občance, ale myslím si, že to je nefér a že to je ze strany té společnosti, že na to nemá právo. Lidi takhle škatulkovat a nutit je do toho výběru mezi neautováním se při každé možné příležitosti a nebo mezi sterilizací. Já jsem se zeptám, jestli má zájem někdo reagovat, protože tady zazněly dva pohledy na tu věc a jestli někdo z vás třeba i ze své osobní zkušenosti chce komentovat. Tak tam vzali. Ahoj. Přemýšlím, odkud co vzít, protože tady zaznělo jako spoustu různých důležitých věcí. Já vlastně procházím tímhle procesem zhruba asi tak 12 let.
To znamená, že už se na spoustu věcí koukám trochu jako s odstupem, možná trochu jinak. Důležitý asi teda, abych navázal to, co jste říkali vy. Když já jsem oslovil prvního sexuologa, respektive sexuoložku, tak jsem přečetl jednu publikaci. Předtím jsem si to mnoho let v sobě řešil a víceméně jsem věděl, co chci, což bylo asi velkou výhodou. Nicméně na začátku jsem vůbec nevěděl, co vlastně to všechno bude znamenat a chtěl jsem všechno. Včetně operací, protože jsem vlastně nebyl moc schopný jako reflektovat, co to pro mě všechno znamená. Neměl jsem možnost to s někým sdílet. Nejsem z úplně malého města, nicméně neznal jsem nikoho jiného, kdo by to měl stejně jako já. To znamená, že návštěva sexoložky pro mě byla najednou vstupem do nového světa, kde jsem potkal někoho, s kým to můžu sdílet. A tou osobou nebyla ta sexoložka. Její otázky v podstatě byly velmi vědecký. Ona potřebovala ověřit, jestli to, co cítím, je skutečně to, co cítím. Ve své vlastní pozici se potřebovala ujistit o tom, že tím, že mi něco dovolí, neudělá chybu. Pro mě mnohem cennější bylo to, že jsem potkal spoustu lidí, kteří to měli pokaždé, každý nějak jinak. Každý z nich byl v jiné fázi toho procesu a od každého z nich jsem si mohl vzít něco jiného a pochopit, že ten pohled a ta cesta není jenom jedna, ale že jich spousta. A v podstatě, pokud můžu říct, tak pro mě nejtěžší bylo najít tu vlastní cestu, uvědomit si, kdo jsem teda vlastně já, protože od dětství v celém průběhu té socializace jsem byl vystaven očekáváním toho, kým budu, jak se budu chovat a jak budu žít dál svůj život. A najednou já jsem mohl ten život uchopit a žít si ho po svém, ale zároveň jsem musel dokázat, že tohle je opravdu to, co chci a tohle jsem opravdu já a najít vlastně, kdo jsem. A v tom procesu pro mě, třeba já jsem chodil na začátku paní Fivkové, a rozhodně nejsem ten, který by říkal o kterémkoliv ze sexuologů, že je špatný nebo dobrý, protože každý z nich má něco. A na začátku já jsem proti ní nemohl říct vůbec nic, pro mě bylo strašně fajn, že jsem potkal člověka, který byl v tomhle otevřený, ničem mě nebrzdil a tím, že já jsem přišel s tím, že vím, co chci, tak mi v podstatě umožnila i ten proces maximálně zkrátit na dobu nezbytně nutnou. Nicméně během toho real life testu, o kterém se tady hovořilo a o kterém si někdo myslí, že je zbytečný a někdo jiný, že zbytečný není, jsem měl spoustu času, v podstatě 10 měsíců na to, abych se rozmyslel, co chci a co ne a zjistil, co je možné a co možné není. A teprve vlastně v tuhle chvíli jsem zjistil, jak moc násilně možná vnímám to, ani tak ne to, do čeho mě tlačí ten sexolog nebo sexoložka, byť potom posléze zaznívaly otázky a kdy budete na operaci a kdy ji plánujete. Já jsem ji neplánoval. Mnohem větší tlak jsem vnímal ze strany té komunity, ze strany těch trans kluků, se kterými jsem se potkával na té skupině a v jejich očích jsem byl ten, kdo na tu operaci nešel a ten, kdo nikdy tudíž nemůže být opravdovým mužem, což bylo strašně absurdní. Takže vlastně mi došlo, že ten systém, nebo ani ne tak systém, ti lidé, kteří ten systém udržují v tom stavu, ve kterém je, to dělají možná, protože je to pro mě nejjednodušší a že pro mě bude nejjednodušší se pokusit tím systémem nějak jako projít a prokličkovat. To znamená neříkat to, co není nezbytně nutné, říkat to, co se ode mě čeká, ale zároveň vědět to, co chci a jít si za tím. Jinými slovy, ten systém mě strašně začal jako postrkávat k té trajektorii předpokládané až v momentě, kdy jsem se mu snažil nějak vzdorovat. Až v momentě, kdy jsem zpochybňoval, že to, co se ode mě čeká, není to, co chci. A teď s odstupem času se na to spíš koukám podobně asi jako Julie, tím úhlem pohledu práv těch ostatních, respektive nás všech. Tím pohledem, že jde především o princip. Přišla mi spousta věcí naprosto absurdních, počínaje neutrálním jménem a potřebou si měnit jméno několikrát. Přišlo mi absurdní, že mám komukoli dokazovat, kdo jsem, opakovaně. Přijde mi absurdní, že musím neustále čelit tomu, že to, jak vypadám a to, co mám napsané v občance, není úplně jako konzistentní. Zajímavé bylo i to, když jsem se na to potom koukal, co by student genderových studií optikou těch mocenských diskurzů,
kdy na jedné straně nám nejprve všichni říkají, jak důležité je to, co je někde napsané, že v občance mám, že jsem muž anebo žena. Ale v momentě, kdy jsem měl podstoupit jednu z těch operací, na začátku jsem myslel, že ji podstoupím právě, protože jsem chtěl tu změnu v té občance. Tak jsem byl jeden z těch prvních, kteří museli čelit tomu, že se mám platit za nadstandard. Předtím se to nedělo, byl to ten zlomový rok někdy 2007. Ještě předtím, než se řešily i poplatky u lékařů a tak, bylo to tak, řekněme, nějaká krize zdravotnictví a potřebovali spoustu peněz. A v momentě, kdy jsem se objednával na tu operaci, tak mi nebylo řečeno nic. A když jsem jí měl nastoupit, tak mi řekl, že se budu platit na standardní pokoj. Já jsem řekl, že ho nechci a právě jsem musel čelit tomu, že přece nevypadám jako žena. S tou paní jsem mluvil po telefonu a teď jsem nemohla vidět, jak vypadám. Ale ať už bych vypadal jakkoliv, tak je přece absurdní po mně chtít něco, když v občance mám napsáno, že jsem žena. Tudíž prostě i po té operaci, dokud neproběhne ta legislativní změna jako taková, jsem stále ženou. A přijde mi těch situací takhle absurdních spousta a vadí mi, že nikdo, nebo málo kdo z těch, kdo o nich rozhodují, je ochoten se o nich bavit nějak jinak, než tak, že to tak prostě je a že se s tím musíme smířit. Nicméně moje zkušenost je jinak veskrze pozitivní. Já jsem měl štěstí jak na lékaře, tak na kolegy, v práci, spolu studující ve škole a na přátelé. Takže zase, abych navázal třeba na to, já se cítím být šťastný bez ohledu na to, co mám v té kolonce pohlaví, ale zároveň mě mrzí, že tomu tak je a že jsem tomu neustále vystaven. Takže asi tak. Myslím, že to bylo víc než 10 minut. Že? Markovi a Julie chtěla reagovat. No, už jsem zapomněla na co přesně, ale je pravda teda, je hrozně smutný, jak vlastně i v rámci té transkomunity existuje taková jako ostrakizace těch lidí, kteří nechtějí operaci. Nevím, jak je to mezi chlapama, mezi ženama, je to dost nechutný, kdy jako existují osoby, které se vyjadřují o komkoliv, kdo jako nechce operaci, že jsou to sexuální pracovnice a že nemají mít žádný, jako co mají co dělat jako na ministerstvu, o nich řešit věci, že jako to by mohli potom řešit, jestli mají dominy dostat zdarma bičík a nadávají jim do e-mails a úplně jako takováhle transfobie, která jo, že oni na tom si sugerují, že oni jsou jako opravdu ženy a teďka jako kdokoliv se od nich odlišuje, tak je potřebují nenávidět a potřebují se buď ním vymezovat, protože oni jsou jako ty opravdický a ten, kdo tu operaci nechce, tak jakoby nemůže být tak opravdický jako oni. No. A samozřejmě je to z části taky postavený na tom strachu, že pokud by lidi nebyli nuceni si vybírat mezi tou sterilizací a mezi tím legálním uznáním toho radu, tak že by to nějakým způsobem vedlo k ukončení proplácení těch operací, což je naprostá hloupost, protože ta dysforie, tu diagnozu nikdo nechce odstraňovat. Že jo? Ani v tom novém ICD, tam to překategorizování mimo psychické mentální poruchy do nějakých poruch sexuálních znamená, jako nějak to nelikviduje tu diagnózu. Jenom znamená, že odstraňuje to stigma. Ale ty lidi pořád trpí a pokud jediné řešení toho trpení je nějaká chirurgická nebo hormonální změna, tak to je úplně stejný problém, jako když si někdo zlomí nohu, že? Tak jako to taky má jenom jedno řešení. Nelze se tvářit, že to není, že to jako je kosmetická záležitost. Dotaz. Děkuju. To je strašně zajímavé, ty vaše osudy, a je to důležité bojovat proti lidské malichernosti a každý ten malicherný člověk je jiný a každý se zastydí při, dejme tomu, někoho osloví, při příběh Torres, někoho Julie, někoho Viktor. A jak daleko jde ta malichernost, můžu dokázat ve svém oboru.
na příručce, jak se bude vaše dítě jmenovat, kde na straně 85 jsou vyjmenována taková ta jména jako Áda, Bojída, Stáňa a tak dále. Ta oborodá doporučovaná a je tam jméno Dany, D-A-N-I. Pod ním, pod tím přibyla poznámka, ta tam nebyla v roce 2005 v posledním vydání, ta je až v roce 2010, že pro potřeby transsexualismu nemůžou sloužit jména jako, a teď je tam řada jmén, a je tam jméno Danny s dvěma N. Takže Danny s jedním N je doporučované, Danny s dvěma N se opírá o údajné zápisy z matrik, ale nelze ho doporučit. Jo, takže záleží na jednom písmenku, jak vás berou a je to i z hlediska vašich šancí na trhu práce, abyste nebyli stigmatizováni už tím jménem, tak je strašně důležité prostě s tou malicherností bojovat. Mě to s těma jménama, protože tak skáču do řeči, přijde úplně absurdní, protože moje zkušenost byla taková, když jsem nevěděla, že dostanu ten posudek na Juli, což bylo taky asi docela štěstí, že jsem narazila na někoho, kdo ten posudek byl ochotný vydat. Tak jak je v tom seznamu spousta těch míš a podobných jako z infantilizujících zdrobnělin, tak já jsem si říkala, OK, tak zkusím třeba Jackie, že se mi to líbilo a psala jsem nějaký vaší kolegyně stejně. A dozvěděla jsem, ne, to byla možná na matrice, mi to řekli, že to nejde, že to je zdrobnělina, takže tady jako plnej seznam schválených zdrobnělin, ale nějaká jako zdrobnělina, kterou jakoby familiární verze jména, která jako není tak stigmatizující a tak jako infantilní, tak jako to najednou nejde. A samozřejmě teda nevím, co je státu vůbec do toho, jak se jmenuju, ale... Taky já, no, abych se k tomu vyjádřila, tak jsem teď právě zjistila, že jsem v tomhle trochu exot, jo. Protože já žiju vlastně v době, kdy používám svý jméno na faktuře, mám svoji firmu. To bude asi tím, že nemusím na den jde práci a tyto věci fakt neřeším. A to občanku upřímně jsem používala naposledy někdy před měsícem možná, nevím. Takže já tady tohle jsem v životě neřešila jako nějaký problém. Dneska vnímám identitu, když to řeknu blbě, to, co si napíšete na Facebooku. Tak to je opravdu svým způsobem, takhle vás většina lidí prostě vnímá. A jako mě dneska v tom městě nikdo neosloví jinak než Terezo a stačilo prostě jenom si změnit jméno na Facebooku a změnit vizáž. A jak by s tím, jak by to všechno. Takže já třeba tady k tomuhle prostě asi nemám moc co říct, protože pro mě jako občanka je absolutně nic, ale možná to vychází z toho, že já dost jakoby mám svoji hlavu ve všem a já hodně jakoby i třeba vůbec nerespektuju spoustu jakoby zákonů a názorů, co tady napsal někdo jiný, protože mi přijde jako strašný hovadiny. A člověk, když si trošku popustí, jakoby, já nevím, jako úzlu tady tohle, si přece uvědomíme, že se tady děje spoustu špatných věcí v celém systému a jsou v zákoně a jsou dané. A k čemu nám to je? A mám se trápit kvůli tomu, jakože mám, ne, fakt jako se omlouvám teda, ale třeba pro mě, jenom teda jsem chtěl říct se názor, že pro mě je úplně jedno, co mám napsané na nějakém papíru. To pro mě neznamená, že by bylo vůbec nic. Tak to jenom, abych jakoby to předávám. Jo, já jenom jako trošku právě k tomu, co teďka říká Tereza, já prostě obdivuju ten tvůj jako tady ten jako punkový přístup, že ty to prostě, zvlášť v těch papírech, jako jedno, protože jsi jako silná osobnost prostě, když jsi zatím, já to beru, ale prostě na druhou stranu, když si vezmeme prostě celkově tu situaci jako trans osob tím, co vlastně jako vnitřně prostě prožíváme, co vlastně to okolí prožívá kolem nás a tohle všechno, tak prostě tady tahle věc, jako tady tyhle malichernosti, kterých se jako řetězí, jo, a jejich víc, prostě vždycky přidávají jenom jako další trápení, další problémy a spoustu lidí to může prostě úplně jako ubíjet, že jo. Říkat si prostě, tyjo, tak tohle jako ještě tohle, když si představí, že tohle všechno mají jako samozřejmě podstoupit, tak jako jak říká paní Valdrová, že prostě jako je to sice jako drobnost, ale takových drobností, kde, na kterých se můžeš zaseknout, jo, je taková spousta, že prostě je fajn, když prostě jako individuálně si dokážeš říct, hele, já na to kašlu, ale prostě jako, že od spousta lidí... A co když je to škola? Co když je to celý škola, co tě má něco naučit?
Co když je přesně tady tohle má naučit tomu, že člověk prostě v tranzici to bude mít těžký? To myslím, chápu všichni, ne? A pokud tě dokáže, jo, pardon, a pokud tě dokáže nějakým způsobem rozsekat to, že prostě nemáš něco v občance, tak ti to možná říká, že jako to pro tebe nějakým způsobem bude fakt jako až moc těžký. Jako by víš, že prostě já to celý vnímám jako, jako fakt, tranzice je těžká věc, o tom žádná. A mně to přijde fakt, jakoby tady tyhle věci úplně to nejmenší. Mně přijde nejhorší to, když jdeš v obchodě nebo něco, vypadáš fakt jak česká holka, nalíčí se stokrát líp než kdokoliv jiný a tam ti řeknou v tom jakoby mužským rodě. Tak tohle mi přijde jako strašný, tohle já vnímám jako úplně sakra, úplně. To nevidíte, jo, a pak přijde nějaká ženská, která vůbec není jakoby žena, jo, že to je, mám třeba pocit, že spoustu žen vůbec nepřijalo svý ženství a vůbec se nechovají jako ženy. A přesně jako je osobujou jako ženy, jo, a pak přijde žena se vším všady, no, se vším, s něčím navíc řekněme, a prostě neakceptuje tě to okolí, ale to není o občance, to není o mé. Jasný, ta občanka, jo, tady tyhle věci jsou, dejme tomu nějaké jako symptomy té situace, ale jde o to vlastně trošku celý změnit ten pohled té společnosti, jo. A když to bereš tady z těchto jednotlivých bodů a když se to jako celkově dá dohromady a učit tu společnost, že vlastně jakoby není nutný jako stigmatizovat člověka nějakým neutrálním jménem, ale nebo není nutný, jakože prostě já, jestli můžu, tak mně teda přijde trochu hloupý tvářit se, že teda, když se tak je, jak je to nastavený, že se teda nějakým způsobem obejít a ignorovat, pokud na to má člověk dost cílu, tak jakože to je nějaký argument proti té změně, že jo? Protože ano, jako ta proměna je náročná a je to těžký, ale to neznamená, že jako budeme si přidělávat další, nebo že si necháme společnosti přidělávat další těžkosti navíc. Mně právě přijde, že si přidělávají ty lidi ty těžkosti tím, že věnují tomuhle tu pozornost. Přesně tím si přidělají, prosím, pardon, vás to. Já mám tady, registruji už několik přihlášených, tady první a potom vím o Míše a o Romě. A potom já. Well, I just wanted to add, you know, from a more international or European perspective, from our experiences, many people live in very different circumstances, and I think, Julia, you mentioned the example of being thrown into prison. I mean, at the end of last year, two trans women killed themselves in the UK because they were put in a men's prison. Once you're in a men's prison, there's very little you can do to protect yourself, and this is where your gender marker becomes really a matter of life and death. In France, if you're a trans woman and you have not changed your gender marker, you're put into solitary confinement. You're not allowed to go outside, ever. You're not allowed to do sports, you're by yourself in a cell. You know, yeah, it's basically the most harsh punishment they can administer to you once exactly. You're in a prison. You get that by default just by yes. For being transgender. And for example, I mean, in a lot of communities that we work in, a lot of trans women are sex workers. In part also because it's very difficult to get access to other kinds of work. And they get harassed by police on the street, they get arrested and they get thrown into men's prisons again and again, and they spend months after each other in men's prisons being violated, being raped. I mean, you know, we all live in the really different circumstances, and I think for some of us it's true, it's not a problem to have a gender marker that's incorrect, but for other people it's really essential. So I think the key is to have solidarity and to consider also the weakest members of our community, so to speak. Weakest in the sense most vulnerable to the system, to police, to institutions, to harassment, and to make sure that their needs are also taken into account. No a teďka v češtině, co říkal Noa pro prostě tady jako lidi, kteří úplně nemají teďka sluchátka na překlad do češtiny. Tady zaznělo, že vlastně samozřejmě jako asi v reakci na to, co říkala Torres, že existuje spousta různých kontextů, že v podstatě v Evropě už jenom v samotné Evropě je spousta prostě kontextů a situací, které se liší velice od toho, jak je to u nás. A u nás třeba
to může být jako marginální problém, mít ten gender marker jiný prostě, že prostě člověk to řeší jednou za čas a může si to ustát nějakým způsobem, ale například v jiných zemích, jako jak třeba Julie zmiňovala, i, že se může stát, že v podstatě za nějaký nedopatření nebo jiný přestupek člověk může prostě být vzat do vazby, takže potom se dostane vlastně do toho prostředí, ve kterém být nechce, což u nás třeba není až tak nebezpečný, dejme tomu, nebo může být samozřejmě potenciálně, ale například ve Velké Británii prostě se stalo v poslední době, že vlastně ve dvou případech jako transženy spáchaly sebevraždu, protože byly v mužském vězení, takže záleží samozřejmě na tom kontextu a že vlastně u nás to může být marginálně. Zmiňoval případy ve Francii, zmiňoval to, že vlastně to může být důvodem toho, že vlastně policie nějaké sexuální pracovnice na ulici, které prostě mají jiný gender mark, než vlastně jejich zezření, může tady tímhle způsobem jako popotahovat, může je prostě šikanovat a tak dál, prostě, že to může být v podstatě v různých kontextech různé a že vlastně my bychom měli brát celkově ohled na právě ty marginální skupiny, které jsou vlastně nejvíc zranitelné tady v tomhle. Jo, ne, že vlastně nám většině z nás je to v pohodě, my se s tím dokážeme nějak porovnat, ale že jsou opravdu skupiny, nevím, jako do jaké míry v našem českém kontextu, ale v různých kontextech a můžou být i u nás, které prostě tady potom můžou jakoby velmi trpět a už to pro ně může být jako otázka jako opravdu jako fatální třeba. A prosím, další dotaz. Ahojte, ja mám taký pocit, že tu naráža ako keby taký ten systém myslenia anekdotálny, že keď mňa ako trans osobu robí niečo šťastnou, to znamená, alebo nešťastnou, to znamená, že všetci ostatní trans ľudia by to tak mali alebo nemali mať. Toto veľa z nás používa a hodnotí ostatných trans ľudí na tom potom, že či fungujú dobre, nefungujú, čo by mali alebo nemali robiť. A presne toto isté vlastne robia aj lekári, že majú nastavený nejaký jeden model a snažia sa na všetkých cesto pretlačiť. A tí, ktorí z toho vypadávajú, tak tí nie sú dosť trans, alebo nie sú vhodní, alebo potrebujú inú pomoc, alebo proste akože nie sú skutočne praví transsexuálni ľudia. A mám pocit, že to, čo si hovorila, ako keby ten podobný systém, že mňa toto robí šťastnou, tým pádom aj ostatní by to malo robiť šťastnou. Tak ja na to musím reagovať hned. Ja som tady pozvaná o tom, abych mluvila o svém životě. Ja tady nemluvím za žiadnu skupinu a ja som to akurát, Viktor, ty si řekl totiž na začátku do úvodu, nemluví za žiadnu skupinu a ja som to neuvedla a tohle bych možná měla zmínit. Ja tady mluvím o sobě, nemluvím tady o vás a nikdy se nestavím. A nikdy bych si nedovolila nikoho z vás soudit, jestli ty seš dost takový nebo ty seš dost takový. Mám 4 dohody nakoukaný tolikrát, že prostě opravdu se snažím s nějakýma předsudkama a domněnkama bojovat takový míře, že tohle jsem si sama nějakým způsobem zakázal, takže ne. Já tady mluvím o svém přístupu, jestli se jim někdo inspiruje nebo ne, to už je čistě jako věc. Ale nemluvím tady za žádnou skupinu. Ne, já jenom říkám, já to mám takhle. Okay. Jo, ty můžu tak před chvílí si říkala, že bychom měli být šťastný se špatným gender markerem. Jo, já si myslím, že bychom měli být šťastný tak, jak jsme a že k tomu nepotřebujeme občanku. A to je trochu hodnocení toho, že někdo s tou občankou špatnou je nešťastný, že je to špatně, ne? Já jsem neřekl, že je to špatně. Já jsem chtěl dokončit, že já to mám jako keby naopak prostě. Já mám ráda svoje tělo, já mám ráda svoj penis, svoju chlupatú hruď, konečně mi začala raz brada, prostě ještě by som rozmýšlel, že by som aj testosterón začala brať, nech mi zhrubne hlas. Prostě já se páčím sebe v tomto těle, ale já se nepovažujem za muža, ani se tak necítím, nikdy to tak nebolo a používám jméno Romina, používám ženský rod, tak mi to vyhovuje. A ja by som práve že ocenila ten občiansky preukaz a možnosť si ho zmeniť bez toho, aby nejaký lekár musel stanovať moju identitu a aby som musela podchádzať akékoľvek hormonálne alebo iné liečby a zároveň chcem byť uznaná v tej mojej identite bez ohľadu na to, ako vyzerám. Proste ja sa takto sebe páčim a je to podľa mňa v poriadku. Takže pre mňa ako keby dôležité to oddelenie tej zdravotnej starostlivosti od toho právneho uznania rodu a ja nepotrebujem robiť na sebe žiadne medicínske zmeny, možno niekedy, ale práve pre mňa je tá občianka veľmi dôležitá, pretože to, čo vytvára je ten kontrast proste, keď sa na mňa ľudia pozrú a očakávajú muža, ale ja potom o sebe hovorím v ženskom rode a tým pádom ja búram ostatných tú predstavu o mňa ako o mužovi, ale zároveň aj ako o žene a tým pádom sa na jednej strane vysávam nebezpečiu, nepochopenie niečoho a na druhú stranu ako keby, že zhadzujem tie predsudky o tom, že ľudia od mňa niečo očakávajú, že by som mal byť žena alebo muž, proste ja môžem byť tým pádom oveľa viacej sama s sebou. Takže ja to mám ako keby takto vykonštruované samé pre seba aj bez tej zdravotnej starosti. Díky moc, teď
tamhle byla Míša. Já jenom bych chtěl reagovat na to, co tady zaznělo. Já teda dělám fungění, takže mám jakoby to trošku jinak. Já jsem se třeba jenom v pátek třikrát musela prezentovat svou občankou. Samozřejmě, když jsem se prezentovala takhle poprvý, po druhý, po třetí, tak to byla sranda s tím pindíkem. Chuť to každý den někdo zažívá několikrát násobně, tak už to ta sranda přestává být a ten real life test není příjemná věc. Je to úplně zbytečný. Je to zbytečný, proč to dělat? Cítím se šťastná, jo, je mi takhle líp, ale proč mi nemůže být ještě líp? Díky moc a prosím o poslední dva příspěvky. Jo, děkuji za slovo, jenom bych chtěl možná k tomu dodat nějaký jako můj pohled člověka z nížku, co vůbec jako není v trans komunitě, ten, že myslím, že ty dva pohledy klidně můžou být jako vedle sebe, že jsou vlastně jako hrozně komplementární, že jeden pohled je ten, co má to res, a druhý je pohled, kolik lidí, co cítí tu potřebu, mít to v té občance, jenom když to přirovnám vlastně k naší aktivitě v proudu, kdyby se snažíme uzákonit osvojení dětí stejnopohlavními páry zákonnou cestou, a taky jsou tady páry, které vlastně žijí celý život bez toho, aniž by měli nějakým způsobem uzákoněné, bylo to nějak vyřešeno právně, a žijí celý život, a taky nám třeba psali, ale nechce to být, my jsme vlastně spokojení v tom životě, tak jak to je, a nepotřebujeme to dál řešit. A tím, že to téma zviditelňujete, tak akorát možná způsobit nějaký problém. Ale pak jsou zde lidé, kteří cítí tu potřebu tak to změnit a nejsou spokojení s stávající legislativou a říkají si, tak to prostě jako dobře není, musíme do toho trošku seknout. A je potřeba vlastně říct i, aby ten stát řekl, že všichni lidé jsou si rovní a všichni lidé mají stejná práva a jsme stejní lidé jako kdokoliv jiný. A takže vlastně jenom jsem z toho trochu cítil, že se tady zbytečně možná trochu vytvářela nějaká kdyby možná nevraživost, která je podle mě úplně jako zbytečná pro člověka z nějšku, že ty dva pohledy spolu můžou úplně jako hezky koexistovat, stejně jako existují gay komunitě, lesbické komunitě a tak dále, tak dále. Díky moc a prosím o poslední příspěvek, dotaz. Pokud už není, tak já ještě se zeptám panelistek i panelistů. A pardon, když nikdo prosím, počkejte na mikrofon, prosím. Ty vaše příběhy jsou strašně zajímavé a jsou opravdu různé. A když říkáte, že obdivuju vás, a když říkáte, že to je jako škola, tak já jsem učila 30 let ve školství na gymnáziu a na 36 let na gymnáziu a na vysoké škole a i tam se uplatňuje individuální přístup. Takže každý jsme jiný a je to krásné, že jsme o tom takhle povídali. Tak děkuju moc, myslím si, že to bylo velmi dobré. Jsem moc ráda, že hlasy z komunity tady zaznívaly silně a měly by zaznívat i dál. A teď skončíme panel Hlas komunity a uděláme si krátkou přestávku a v 15.30 se tady potkáme u posledního panelu.